rádi i cibuli. No to cibuli, no cibuli. Protože to je takový jídlo, kterému se normálně jako v divočině nedostanou, ne? Jo, tak samozřejmě v Africe roste něco jiného, že jo? Že se naučí právě na tyhle... Tady je medvídky, ty vylezve. No, to jsou takový nenáročný opice, jo, že to je naprosto... Všechno. Jim je naprosto jedno, nějaký ovoce, zeleninu. Sní všechno prostě, jo, nejsou vybíraví vůbec. Ta paní s tím miminkem, jo, tamhle je ta opička s miminkem, tam úplně vzadu, že ona se bojí tohohle. Já ji potom dám tamhle zevnitř, jo, no. Že oni tam mají prostor. To schovává před všema. Určitě se taky potom nabaští. A víš, že nezdrhnu prostě. No, ty se zase vrátí zpátky prostě. Večer možná na dělí. Do Borovan. No. On chodí na procházku až tamhle na ten mech, jo? Jo, a vrátí na tu zítku. Je dobrý, že se vrátí. A takhle jsou na hluboký si to hlídají ty maminy, jo? Že tam lezou po té střeše. kdyby náhodou se něco semlalo, tak okamžitě ho zavolá a on se vrátí. Jo, ty tam Maríny, no. A v Plzni zase na moři. Plzni tam chodí do moře. Nazdar. Ale pak. Ví, ukáž. Tam prostě. Ukáž tam.